já vás tady vítám na mojí prezentaci o mikroservisech. Hodně často za mnou někdo chodil a říkal mi, plánuji udělat nějaký bombastický projekt, hodně vydělá, bude to jednoduchý, bude to třeba jenom nějaký e-shop nebo něco malého, to znamená jeden drobný webísek. Přijde ve stylu, jakože tak mi to rychle nějak napláce, já ti dám 3 litry a bude to jako v pohodě. A tak, ale vlastně časem jako z toho vyleze nějaký hodně velký projekt, v případě třeba nějakého e-shopu se jedná o to, že kromě samotného webu tak je zatím nějaký skladovací systém, nějaký databázový systém, který obsahuje všechny položky, je tam třeba občas si vyhledávat a tak. A rázem celý jako projekt nabobtná, naroste. A stane se z něj něco těžšího, co je neudržovatelný. Když to jako občas třeba přijde někdo pokročil, kdo už zná nějaký programovací jazyky, má nějaký základy programování, ale chce to třeba celý konstruovat jako jeden monolit, kde vlastně chce všechno stavět kolem webu. Takže vlastně jsem chtěl tak nějak částečně otevřít diskuzi a částečně představit mikroservisy. Jednu dobu to byl velký boom, teď zase někdo říká, že je to třeba takový přeplácaný a že vlastně je tam velká režie a podobně. Takže jsem se rozhodl, že vlastně vám představím mikroservisy a že potom bych rád zahájil nějakou diskuzi, proč to používat, proč to nepoužívat a tak. Takže vlastně, co jsou to mikroservisy? Takže vlastně mikroservisa je soustava autonomně běžících služeb, což jsou vlastně samostatní počítačové programy, které vlastně jsou psané v různých programovacích, můžou být psané v různých programovacích jazycích. Každý by měl vlastně provádět jenom svůj daný úkol, měli by toho provádět co nejmíň a měli by vlastně spolu nějakým způsobem komunikovat. Ta komunikace může být buď to prostřednictvím nějakého prostředníka jako API brány nebo něčeho takového, v případě něčeho jednoduššího můžou poskytovat přímo své URL adresy a můžou na ně přicházet přímo požadavky. A vlastně můžou používat různé databázové zdroje, můžeme mít nějaký příklad mikroservisy nebo nějakého daného příkladu, kde je vhodný používat Mongo. Když to pak můžeme mít něco jiného, nějaký storování uživatelských účtů, kde je vhodný používat klasickou MySQL nebo MariaDB databázi, která vlastně daný úkol zvládne líp. Takže vlastně můžeme abstrahovat databázový zdroje, můžeme vlastně abstrahovat i to, kde ty mikroservisy běží. Ony můžou běžet na různých počítačích v jednom cloudu a vlastně připojovat se na stejnou bránu, která jim potom rozděluje požadavky. A vlastně můžou to být různé aplikace a teoreticky, i když vlastně k tomu nebývá důvod, můžou dané mikroservisy běžet na různých operačních systémech a stačí, že vlastně zvládnou spolu nějakým daným způsobem komunikovat. Takže vlastně mikroservisy se rozhodlo použít hodně známých firm. Vlastně jeden z příkladů je Comcast Cable, což je vlastně hlavní internetová a mediální společnost v Americe, která sídlí ve Philadelphii, která se rozhodla, že vlastně přepíše většinu svých projektů do mikroservis, protože zjistili, že stávající stav je neudržovatelný. Vlastně pak vhodným takovým příkladem je Uber, ten asi všichni znáte, kdo ne, tak se zeptejte v taxíku, až pojedete na zpátek. A vlastně ten třeba má několik aplikací. Má aplikaci pro řidiče, který vlastně přijímá zakázky, pak má nějakou aplikaci pro uživatele, pak navíc má rozdělení služeb, kde se dá vybrat jako Uber Pop, zároveň se tam dají vybrat ty dražší varianty jako Black a tak a musí vlastně tomuhle zajišťovat nějakou architekturu, když by to byl jeden velký projekt, který by vlastně zpřístupňoval několik sekcí, zase by to bylo neudržitelný, zase by došlo k tomu, že by časem přidávali další služby, jednou by se povedlo třeba jakoby rozjet ty samoředitelné auta a zase by jim narost nějaký projekt, museli by to do toho zaimplementovat. Takže vlastně se rozhodli taky cestou mikroservis, pak je to Netflix. Netflix vlastně kromě toho, že teda poskytuje mikroservisy, tak se rozhodl dát jako open source svoji API bránu.
pro použití těchto daných mikroservisů. Je to vlastně API brána, která používá restový APIčko, má docela velké možnosti oprávnění a je vlastně skriptovatelná, poskytlý jako open source, takže vlastně co mi nenabídne, to si tam můžu doplnit. Pak vlastně průkopníkem je Amazon, který vlastně nám zároveň poskytuje i AWSku a je to taková firma, která se snaží hodně tlačit technologie dopředu nejen v rámci sebe, ale vlastně v rámci poskytování těch Amazon Web Services. Pak je to vlastně eBay, SoundCloud, Karma, Groupon, což je vlastně jedna z největších amerických služeb na kupony. Pak je to Halo, Guild, Zalando, Capital One, Lending Club a Autoscout24, což je vlastně největší evropský bazar pro prodávání ojetých aut. Tak vlastně, když máme několik mikroservis, tak už bychom měli mít vyladěný sestavování těch mikroservis a jejich nasazování. V případě, že máme jeden projekt, dá se ještě udělat to, že pokud nemáme vyřešený autodeployment a autobuildování a sestavujeme to někde na Gitu a pak to nahráváme ručně přes FTPčko, dá se to. Ale v případě, že prostě máme mikroservisy, máme jich hodně, máme třeba časem 50 mikroservis, 100 mikroservis, už je to takový, že bychom v tom čase měli bordel, což znamená, my musíme mít nějaký systém, kterým vlastně daný mikroservisy dokážem zautomatizovat daný projekt, proces a vlastně provádět všechno od toho, kdy se to dostane do té dané vývojové branche, až vlastně po nasazení na produkci. Vlastně existuje na to několik systémů, existují několik cloudových variant, jednou z nich je třeba Mesos s Marathonem, potom vlastně Apache Kubernetes, vlastně Netflix uvolnil nějakou svoji platformu taky. A vlastně my třeba osobně jakoby používáme ve firmě hodně rozšířený Marathon v kombinaci s Mesosem a dá se říct, že vlastně ho používáme poměrně úspěšně. A pokud něco takového máme, měli bychom mít víc environmentů pro ty dané mikroservisy. Měli bychom mít možnost zároveň nějakého environmentu, kde všechny mikroservisy komunikují v rámci nějakého developu nebo něčeho takového, aby jsme jich mohli mít nasazených víc najednou a mohli spolu komunikovat, předávat si výstupy a podobně, mohli jsme nějakou mikroservisu upravit a v rámci, když nám jich víc komunikuje mezi sebou, zjistit, jestli furt bude všechno fungovat, aniž bychom to nasazovali na produkci. A vlastně pokud nám nějaký mikroservisy něco odbavujou a máme nějakou bránu, měli bychom mít i možnost pustit ji ve více instancích, kde by nějaká z nich spadla, aby nedošlo k narušení celého běhu toho, že vlastně to přestane na jedné z daných mikroservis fungovat. Takže vlastně bychom jich měli spouštět ve více instancích, kdy vlastně se nám napojí na jednu bránu a ta brána pak pomocí load balancingu rozděluje provoz mezi několik daných mikroservis, který vlastně naslouchají na jednu URL routu pro příchozí požadavky. Takže vlastně, jak jsem uvedl, jeden z nástrojů je Kubernetes, který vlastně nám umožňuje spravovat cloud. Můžeme ho nasadit na několika počítačích. Tyhle ty počítače se pak tváří jako jeden velký celek. Vlastně Kubernetes zajišťuje i to, že když vlastně jeden ze serverů v daném clusteru mi vypadne, tak vlastně jeho úkoly převezmou další počítače v daném clusteru, což znamená, že by nám nemělo dojít k tomu, že by nějaká mikroservisa vypadla, nebo že by nějaký server vypadl a všechny mikroservisy na něm by kompletně se odloučily a přestaly rázem všechny fungovat. Takže vlastně máme tam jeden počítač, který koordinuje ten cluster a vlastně na všech počítačích nám běží ten Kubernetes, který tohle zajišťuje.
vlastně Kubernetes se nám stará automatický deployment, což znamená, že vlastně my ho můžeme prostřednictvím Jenkinse napojit na danou branch na Gitu, což znamená, že jakmile my třeba něco nasadíme potom do developu nebo pak do masteru, tak se stane to, že se nám rovnou zároveň daný projekt zbuilduje a rovnou se nám provede jeho nasazení. A vlastně to nám jakoby dává možnost to líp udržovat a mít přehled o tom, co se tam děje. Zároveň loguje vlastně všechno, co ty dané mikroservisy, což jsou vlastně běžící Linuxové programy, provádí. A my si potom můžeme prohlížet jak error logy, tak zároveň vlastně klasický STD out výstupy o tom, co bylo prováděn. Takže vlastně celý cluster nám vystupuje jako jeden velký zdroj a my ho takhle můžeme použít. Tváří se jako, vlastně navenek se tváří jako jeden velký počítač. Tak, komunikace mikroservis. Takže vlastně jako nejběžnější použití vlastně mikroservis je, že spolu nekomunikou napřímo, že každá neposkytuje nějakou svoji URL adresu, ale daná mikroservisa se připojí do sítě nebo připojí se na bránu a vlastně na danou bránu přichází všechny požadavky nejvíc ve formě HTTPčka, kde posíláme třeba nějaký JSON nebo nějaký požadavek formátovaný v XML-ku a vlastně podle URL adresy dojde k přeroutování požadavku na určitou mikroservisu. Ta mikroservisa vlastně, my můžeme být spuštěných víc mikroservis, což znamená, že vlastně samotná brána může obsahovat i nějaký load balancing, kde vlastně si vybere z pár dostupných mikroservis, na kterou z nich daný požadavek pošle. Servisa pak vlastně vrátí nějakou odpověď a tu pak brána zase třeba ve formě JSONu nebo nějakého specifikovaného výstupu pošle zpátky k žádajícímu. Je tam vlastně možnost autentizace, což znamená, že my můžeme na té bráně určit, kdo může komunikovat, s jakým, kdo může vlastně komunikovat, nebo jaká mikroservisa může třeba komunikovat s jakýma URL adresama. Což znamená, že ona má třeba nějaký access token, nebo každá mikroservisa, každá apka, která přistupuje, včetně mikroservis, která přistupuje vlastně na tu bránu, tak má nějaký access token a díky tomu my můžeme vlastně zjistit, na jaký URL adresy má daná apka právo přistupovat, což nám dává možnost vlastně určitý, že ty třeba půjdeš sem a na tuhle URL adresu už nepůjdeš, protože prostě třeba jako nedává nám smysl, aby dejme tomu mikroservisa pro košík v případě nějakého e-shopu si četla vlastně data o uživatelích, uživatelský databáze a tak. A vlastně pak je teda možnost samostatního apíčka, což je ta nejjednodušší, tam přicházíme jako možnost autentizace, tak vlastně máme spoustu rozdrobených URL adres, musíme mít někde zase dokumentaci uvedený v ní, jaká mikroservisa je dostupná, na jaký URL adrese a tak. Takže vlastně rozhodl jsem se zvolit modelový příklad. Doufám, že to bude vidět. Dá se to. Takže vlastně uvedl jsem se jako modelový příklad uvést e-shop, který neprodává jenom fyzické produkty, ale prodává zároveň i nějaký digitální obsah, který teda následně posílá přímo na e-mail. A vlastně komunikuje s nějakou platební bránou, obsahuje košík. Obsahuje vlastně objednávkový systém, kde už je vlastně zpracovaná objednávka z košíku, pak obsahuje nějakou zprávu uživatelů a vlastně katalog produktů odkládá do SAPu. Což znamená, že vlastně v případě, že nám přijde někdo na web, což je vlastně klasický frontend nebo klasický vlastně backend, který může být napsaný třeba v PHPku, a žádá si vlastně o nějaký produkt, tak vlastně kontaktuje daný produktový API a vlastně získá z něj, teď koukám, že tady měla být asi šipka,
A vlastně jako kontaktuje katalog produktů, kdežto katalog produktů si vlastně sahá do SAPu a ptá se tam na daný produkty, na jejich popisky a tak, který se vlastně může cacheovat do Monga. Jakmile vlastně z webu tohle uživatel dostane, tak začne naplňovat košík. Což znamená, že vlastně musí, jakoby, buď má nějaký uživatelský účet, nebo má nějaký temporary uživatelský účet pod tímhle uživatelským, který vlastně byl založený komunikací s mikroservisou na uživatelské účty. Vlastně daný produkty potom vkládá daný uživatel přes web do košíku, kde vlastně dochází k tomu, že mikroservisa si musí ověřit, jestli daný uživatel existuje. Což znamená, že ona zase že mikroservisa košíku nám kontaktuje uživatelský účet. Nebo mikroservisu uživatelských účtů dostane třeba informaci, jo, tenhle uživatel existuje, můžeš pro něj ukládat daný produkty. Potom, když je to takhle naplněný, tak vlastně míříme na objednávky, vlastně míříme na platební bránu nebo na platby, na platby. Tam vlastně zadáme nějaký IDčka našich produktů, který jsme si objednali, jejich počty, provedeme platbu, daná platba se potom odešla do objednávky. Vlastně tady ještě platební brána nebo vlastně API pro platby, tak objednávky nám ještě ověří v katalogu produktů, jestli všechny naše produkty opravdu existují, jestli jsou v databázi, jestli nedošlo k tomu, že jsi tam dostal něco, co už třeba dávno neprodáváme, nebo tak. A pak vlastně potom, když je provedená platba, tak vlastně se uloží do objednávek. Pokud jsou tam nějaký digitální produkty, objednávková mikroservisa kontaktuje digitální produkty, APIčko digitálních produktů, vlastně ty digitální produkty, to jsou většinou nějaký PDFka, MP3ky podle typu, jsou uložený na Amazon S3, což znamená, že vlastně on je natáhne, uloží si nějakou informaci o odeslání do Monga a vlastně odešle nám vlastně danou věc nebo daný požadavek na antivirovou kontrolu, než je odešleme zákazníkovi. Antivirová kontrola vlastně provede to, že si to zařadí někam do fronty a vlastně, protože to může být nějak, to bude externí služba a vlastně potom, co dojde k ověření, nebo vlastně ověřuje v Rabbitově, jestli už došlo k dokončení, potom co vlastně získá jakoby od antivirový kontroly prováděn třetí stranou informaci, že vlastně došlo k úspěšnému zkontrolování, vlastně dá si splněný úkol do Rabbita a přes e-mailing servisu vlastně odešla na SMTPčko daný e-mail k zákazníkovi s produktem. Vlastně zároveň i objednávky nám jakoby na e-mailing odešlo nějaký potvrzovací e-mail, vaše objednávka byla dokončená, vyzvedněte cokoliv. Můžeme pracovat s tím dál, že pokud do takového modelu přijde, dejme tomu, že se nějaký e-shop rozhodne otevřít kamennou pobočku, můžem založit nějaký apíčko pro fyzický obchody a vlastně kontaktovat zase košík uživatelský účty a navázat na to. Danou architekturu rozšířit. Pak vlastně další modelový příklad je Transport for London, který se vlastně rozhodl přejít na mikroservisy. A rozhodli se to provádět vlastně, jakoby Transport for London je integrovaná londýnská doprava, je to vlastně městská firma, pod kterou je provozovaná veškerá doprava všech dopravců, který v Londýně existují, oni spolu spolupracují na jednu kartu, ať je to platební karta, nebo jejich místní Oyster, nebo papírová jízdenka se dá jezdit všema druhama prostředků a vlastně zároveň v real-timeově poskytou všem partnerům informace o tom, kde se nachází aktuální dopravní prostředek. Je to vlastně úžasně propojen například s Google Maps a pokud si vyhledám nějakou trasu, která vlastně používá ten public transport, tak tam fakt nevidím jako data jízdních řádů, ale vidím tam nějaký předpoklad, který je založený na tom, jak se skutečně vlastně ty dané dopravní prostředky v reálném provozu pohybujou. Vlastně díky to nemají tam klasický vstupy do metra, ale mají tam vstup do metra na platební kartu přes kiosek, přes vlastně takovou stupni bránu.
Což znamená, že všechny tyhle ty systémy musí pracovat. Což znamená, že třeba já pokud přijdu na bránu metro, tak vlastně můžu přijít buď s platební kartou, nebo s nějakou oysterkou, která funguje podobným principem, akorát s kreditem, anebo s papírovou jízdenkou. Já ji tam vlastně buď pípnu, dojde ke nebo vlastně ji tam nějak přiložím, tu danou kartu, nebo tam projedu papírovou jízdenku, dojde přes API ke kontaktování zprávy dokladů, která mi sdělí vlastně, tenhle doklad je platný, je zapípnutý, cokoliv. A vlastně daná brána mě pustí, nebo mi provede takzvaný check-in v případě, že s tou kartou vstupuju. Potom vlastně jakoby je možnost v autobusu provést takzvaný tap na žlutý terčík, kde já musím přijít vlastně odpípnout si s platební kartou nebo zase s nějakým dokladem na tom místě daný vstup a potom, když vycházím, tak si musím zase odpípnout. Což vlastně je technicky podobný princip jako ty brány metra, což znamená, zase přichází požadavek na správu dokladů a pak vlastně, a tímhle vlastně taky jsem nějak označený, jakože tu danou jízdenku mám. Pak vlastně musí být na to napojený automat na jízdenky, který vydá nějakou novou jízdenku, což je vlastně sice papírový tiket, je tam teda zároveň možnost i dobíjet ty karty, a ten je zaevidovaný, jakože byl právě prodaný na jednu jízdu a pro to dané místo. A já vlastně přes daný apíčko zase musím kontaktovat mikroservisu na správu dokladů a sdělit jí, že vlastně tenhle doklad jsem právě prodal, ať je platný s touhle expirací, která třeba činí jeden rok. A pak vlastně máme mobilní aplikace, která umí zároveň pracovat právě s tou Oyster kartou, že vlastně se dá používat jako Oyster karta v mobilu. Dá se tam kontrolovat vlastně zůstatky, dobíjet kredit a tak. A vlastně proto musíme mít nějaký mobilní API, protože naše mobilní aplikace by neměla přímo kontaktovat daný mikroservisy. Ty by neměly být dostupné zvenčí. Musíme vždycky jít přes nějaký API, který poskytujeme ven. Ta daná mikroservisa, teda ta apka kontaktuje teda mikroservisu na naše mobilní API a ta zase provede přes správu dokladů zjištění informací o té dané kartě. A nebo vlastně mobilní aplikace, tak nám zároveň umožňuje číst informace o tom, o těch jízdních řádech, o těch aktuálních časech, kdy to přijede a tak. No to slouží další API, který vlastně nám sdělí tyhle ty věci. A pak vlastně teda to samé můžeme zjistit i z informačních tabulí, které nám vlastně ve stanicích taky ukazují reálně, kde nějaký vlak je, za jak dlouho přijede. Vlastně pokud my někde odpípáváme v dopravním prostředku, tak vlastně odpípáváme v místě protap, což je třeba nějaký autobus. Ten autobus oznamuje, v jaké zastávce se právě nachází, aby mohlo dojít k tomu odpípnutí, což znamená, že vlastně jak my to propíšeme na správu dokladu, tak ta správa dokladu musí komunikovat s Traffic Data API, aby nám zjistila vlastně, kde je tenhle ten autobus, kde se aktuálně nachází a podle toho mohlo dojít k zaúčtování z toho správného místa. Vlastně dopravní prostředek nám přes API, která je dostupná vlastně pro partnery, který danou dopravu provozujou, sděluje vlastně, jakoby ty dopravní prostředky sdělují tady právě jsme, nebo ty autobusy sdělují tady právě jsme, ulož to zase do těch traffic dat. A pak vlastně například Google Maps může přes API pro partnery zjišťovat, kde reálně se náš prostředek nachází, nebo kde aktuálně se ten daný prostředek nachází a počítat na to zase nějaký čas. Takže vlastně API brána teda, jak jsem říkal, komunikuje tím, že jednotlivý mikroservisy jsou připojeny na bránu, nekomunikují spolu přímo. A vlastně umožňuje nám teda díky tomu load balancingu rozdělit provoz na víc instancí, což vlastně znamená, že pokud máme nějaký cloud, máme tam rozjetých několik instancí, každý se nachází na jiném v počítači v daném cloudu, tak může dojít k efektivnímu rozdělení provozu, zvlášť u nějakých náročných mikroservis, který třeba provádí nějaký výpočty nebo tak. A vlastně brána teda řídí je to oprávnění, kdo komunikuje s kým, což zase nám dává tu možnost nějak efektivně si rozdělit, kdo může přistupovat kam.
Vlastně přiděluje daný mikroservis konkrétní API URL adresy, což znamená, že vlastně zjištěně sestavením URL adresy zjistíme, jestli se jedná o produkční nebo z URL adresy zjistíme, o jaký environment se jedná, jestli produkční nebo developerský, a vlastně na jakou mikroservisu má daný požadavek jít. A daná mikroservis asi to může ještě rozdělit sama podle sebe. A to vlastně je teda rozdělení toho, těch environmentů. Takže vlastně tady máme nějaký příklad toho, jak takový požadavek na API bránu vypadá. V tomhle případě máme teda rozdělený, jestli je prostředí vývojový nebo produkční pomocí domény, že vlastně tady vidíme, že požadavek míří tentokrát na produkci. Žádáme teda v tomhle případě o nějaký výpis produktů v dané kategorii a vlastně máme teda víc mikroservis v namespaceu, máme tam vyřešený ten load balancing, což znamená, že tady máme rozjetý dvě mikroservisy, které jsou napojené na danou API bránu a mají přímo ty požadavky. A vlastně brána se stará o to, aby vlastně předala na mikroservisu data a potom, co jsou vráceny bráně, je vrátila zpátky webovému frontendu. A vlastně v tomhle případě teda používáme JSON. Daný JSON nám může vrátit buď data, nebo nám sdělit informaci, pokud nastane nějaký error. Ten error může být třeba, že jsme si zvolili nějakou URL adresu, na který žádná mikroservisa neběží, nebo prostě se snažíme přistoupit k nějaký mikroservise, na kterou nemáme právo, nemáme právo číst jejich endpointu. Tady vlastně máme rozjetý jak developí prostředí, nebo vlastně i developí prostředí, a v tomhle případě jsme ho vůbec nepoužili. Tak. Takže vlastně výhody mikroservis teda jsou, že izoluje chyby. V případě, že máme rozjetý nějaký monolit, který je například v JavaScriptu, tak jakákoliv chyba nám může schodit celý projekt. Může například nastat, že někde dojde k nějaký chybě, celý JavaScript, celý vlastně běh kódu spadne, a než dojde k tomu, že nám to nějaký supervizor nebo Kubernetes znova nahodí, tak projekt není dostupný. Když to v tomhle případě spadne například daný výpis produktu, ale funguje nám košík. Vlastně další výhoda je teda, že skrývá implementační detaily, což vlastně je dobrý, pokud máme nějaký víc týmu, každý tým se stará o nějaký mikroservisy. My pak vlastně se rozhodneme nějak naší firemní strukturu rozdělit týmy, že vy se budete starat o tohle, vy se budete starat například o košík, vy se budete starat o správu uživatelů, tak vlastně můžeme efektivně zajistit, že každý zná jenom nějakou svoji část, že vlastně každý zná jenom dobře svůj mikroservisu a nemusí znát ty ostatní. To vlastně je pro ně nějaký detail. On vlastně se může podívat, v jakém formátu mikroservisa přijímá data, v jakém formátu je vrací, a nemusí ho zajímat, jak ta mikroservisa funguje uvnitř. Což vlastně nám je umožňuje deployovat nezávisle a vlastně decentralizujeme teda jednotlivý úkoly. Nemáme fakt nějaký velký monolit, který používá jeden databázový systém. A vlastně díky tomu máme možnost fakt se efektivně rozhodnout, že tady prostě je lepší použít Elastic, protože je na tohle to lepší, tak ho tam použijem. Tenhle projekt bude používat, na tenhle ten projekt se hodí třeba, nebo na tenhle typ ukládání dat se hodí třeba MariaDB, tak v pohodě, tak ji tam použijem. Tady budeme třeba frontovat přes Rabbita, zase v pohodě, protože prostě ty ostatní části ty další mikroservisy to nemusí zajímat a nemusíme to řešit dál jakoby v projektu. A vlastně každá mikroservisa je vlastní projekt na vlastním repozitáři, což je někdy výhoda, někdy nevýhoda. A vlastně v případě, že si to někdo vycheckoutuje, ta mikroservisa nebude obsahovat tolik kódu, někdo, kdo k tomu přijde poprvé a má jenom za úkol něco upravit, tak se v tom líp vyzná.
Zase vlastně nevýhoda může být potom, když se rozhodnu všechny ty projekty přenést. Přijdu a řeknu si, tak jo, tak rozhodli jsme se vyměnit třeba hosting nebo nějakého poskytovatele nebo vlastně poskytovatele architektury a rozhodli jsme se přejít jinam. Tak vlastně najednou nemusím, jako se nemusím starat, nebo vlastně musím řešit přenos několika projektů, neřeším jenom přenos vlastně jednoho z těch projektů. A pak je tam ještě dobrý teda v tom, že my můžeme mít nějaký příklad něčeho, kde se nám hodí použít Java. Pak můžeme mít třeba nějaký jiný úkol, kde se nám třeba líp hodí použít Node.js. Zase, každá mikroservisa může být napsaná ve vlastním programovacím jazyce, což znamená, že nemusíme, jakoby, nemáme nějaký velký celek a nemusíme si říkat, hele, tak jakoby, na tohle to by se hodilo třeba fakt ten Node, ale pak tu máme nějakou specifickou část, která jde líp udělat v Java, ale můžeme si to rozdělit a můžeme používat jazyk, jaký chceme. A vlastně známe ten svůj zdrojový kód. Tu svoji část. Takže vlastně občas, když se s někým bavím o nevýhodách mikroservis, tak řada lidí to vidí takhle. A jakoby nevýhody mikroservis teda jsou složitější na údržbu. Je určitě jednodušší udržovat jeden projekt, pořešit si jeho nasazování, pořešit si vlastně jeho provoz, pořešit si a vlastně mít ho jenom nějak rozjetý u sebe a dokázat prostě udržovat jenom tohle, mít své buildovací skripty, mít deployovací skripty jenom pro ten jeden projekt. A pak je to teda vyšší provozní režie. Mám vlastně víc projektů, víc mikroservis, které jsou nezávislé programy. Což znamená, všechny musí někde v cloudu běžet, jsou tam nastartovaný tím Kubernetesem a vlastně musí být udržován, musí být v chodu. Pak je tam teda síťová režie, protože ty mikroservisy musí mezi sebou něčím komunikovat díky tomu, že vlastně tam dochází k několika požadavkům mezi vlastně na bránu, brána potom volá jednotlivý mikroservisy, tak nám tam dochází k tomu, že síťová zátěž je vyšší. A pak teda je nutnost udržovat ten Kubernetes a vlastně udržovat si i tu bránu. A přibývají nám tam další projekty, které musíme mít rozběhlý, protože vlastně kdyby jsme použili monolit, tak bychom tam toho tolik neměli. A pak vlastně, pokud máme nějakou transakci někde v databázi, chceme třeba provést nějakou operaci a pak provést několik příkazů, například v MariaDB, a teprve až potom, co došlo ke všem operacím, chceme vlastně finálně celou tam transakci dokončit, tak je to mnohem horší provádět, pokud máme mikroservisy, kde vlastně každá řeší nějakou svoji část. A vlastně my si zavoláme ten transaction begin, a pak teda musíme v nějaký mikroservise, která má tohle provést, třeba zavolat, jakože došlo k dokončení té dané transakce. Pokud navíc ještě používáme různé databázové systémy, tak je to nemožné. Takže jakoby je horší provádění transakcí, musíme si nějak ověřovat, že fakt ke všemu došlo, aby jsme třeba zákazníkovi něco nenaúčtovali, a potom, ale naopak mu třeba nedali někam přístup do databáze k tomu digitálnímu produktu nebo neudělali něco pro něj a úplně nám to zmizelo. Takže vlastně monolit. Takže vlastně přístup monolitu oproti tomuhle je, že vlastně celá aplikace je psaná jako jeden celek. Nemáme toho spoustu, takže vlastně někdy to může být výhoda, někdy to může být nevýhoda. A vlastně většinou se teda používá jeden databázový zdroj. Nemusí to být pravidlo, můžeme si na jednom monolitickém projektu rozjet jak Elastic, tak zároveň nějakou MySQLDB pro odkládání jednodušších věcí, nějaký vlastně Elasticsearch. Ale většinou to tak bývá a běží teda na jednom stroji.
opět můžou nastat nějaké situace, kdy například máme jeden projekt, máme jeden web spuštěný na více strojích a nějakým load balancerem předáváme vlastně příchozí HTTP požadavky mezi víc serverů, ale většinou to tak u těchto těch monolitických projektů nebejvá. Takže nějaký výhody monolitu, který jsem teda našel, je teda, že není nutný udržovat architekturu pro běh těch mikroservis, což vlastně znamená, že fakt nemusíme držet ten Kubernetes a tak. Aplikace je jeden celek, což vlastně nejenom ten přenos, ale vlastně je to takový čitelnější v případě, že vlastně nemusím někomu novému vysvětlovat, že vlastně tady se volá tohle APIčko a to je jiný projekt a tak, takže v nějakých případech, kde je ten kód malej, to může být takový příjemnější, jednodušší. Je to teda jeden projekt na Gitu, což zase může být výhoda někdy v případě něčeho, kde by mikroservisy byly zbytečně obsáhlý. A vlastně je tam teda jednodušší řešit sestavování a nasazování, pokud vlastně dojde k tomu, že nebo vlastně stačí mi fakt napsat jenom jeden buildovací skript a jeden vlastně pořešit jedno deployování a nemusím to řešit jako pro každou mikroservisu. A je to teda fakt líp přenesitelný, když se rozhodnu přejít k nějakým jinému poskytovateli serveru, vyměnit servery, vyměnit cloud, vyměnit vlastně hosting, tak vlastně mi to dává větší možnost jenom ten jeden projekt vzít, někam si ho zabalit, tam vlastně spustit repozitář, pořešit si opět buildování a vlastně fungovat. Většinou dochází k tomu, že nezačínají nový projekty, čistě jako mikroservisy, a dochází k tomu, že si bereme nějaký, že už nějaký projekt existuje a my jsme se rozhodli na ty mikroservisy přejít. Je teda lepší to provádět po menších částech. Není dobrý se unáhlit, takže si říct, dobře, tak teď prostě jsme se rozhodli přejít, úplně všechno to přepíšeme, ale říct si třeba, tady vezmeme ten košík a rozhodneme se a zkusíme z toho vyříznout. Uvidíme, jak to bude vypadat. Pak vlastně třeba budeme pokračovat tím, že vyřízneme takhle uživatelské účty, protože se nám budou líp ukládat do Elastiku, do Monga. A pak vlastně je teda budeme tvořit podle daného účelu, budeme vždycky se snažit, aby to, na co tu mikroservisu zakládáme, spolu souviselo. A vlastně potom, co budeme mít danou část vyřešenou, budeme mít okopírovanou funkčnost, tak se postaráme o její napojení na monolit. A vlastně potom, pokud máme víc projektů a všechny ty projekty dělají nějakou stejnou část, nějaký stejný proces nad různou, třeba nad stejnou databází, dejme tomu, máme víc verzí daného e-shopu, který sdělí uživatelskou databázi, tak můžeme v těch ty společné části nahrazovat vlastně zavoláním ty naší mikroservisy a pracovat potom s těma datama, co nám vrátí. Tak a teďkom to asi tak nějak všechno. Ještě tak já bych se zeptal, nějaký dotazy nebo něco takového, a jaký je váš názor obecně? Pojdejte. Jak řešíte rychlost? Protože mikroservisy, pokud vezmu třeba v procesu objednávky, kdy potřebuji data z košíku, data o uživateli, data o adrese, data o platbě, data o dopravě, tak uživatel nechce čekat, že jo? Cokoliv chce delší než 200 milisekund, je prostě problém. To je vlastně jako jedna z ze zmiňovaných nevýhod, no. Že vlastně jedna teda z výhod vlastně API Bron, nebo potom navazujících projektů, které se na tom dají udělat, je, že vlastně výsledky volání mikroservis se dají cacheovat. Takže například já si zavolám seznam jako nějaký list produktů se stejnýma parametrama, mikroservisami vrátí data, já si pak ty data můžu někam zakešovat a potom už vracet jenom nakešovaný výsledek. Jasně, ale v momentě, kdy má mikroservis to objednávka, kterou vlastně volám v e-shopu, tak ta mikroservisa nemá cacheovaný žádným způsobem data z toho důvodu, že ty data ještě do té objednávky nepřišly, že je prvně volaná.
A to už je problém pro toho uživatele, že musí čekat. Jo, to už je spíš jako potřeba optimalizovat, no. Že vlastně ty požadavky, co mezi sebou chodí, ten provoz je lokální a ty požadavky, co vlastně mezi sebou chodí, tak by měly být co nejmenší a vlastně ty mikroservisy by měly být použitý ideálně. Což znamená, že například já bych neměl dělat takový princip, že si stáhnu data uživatele, a pokud chci třeba znát jenom jeho IDčko, anebo vlastně data té objednávky, pokud mě zajímá třeba jenom číslo té objednávky, to znamená... Jasně, tomu rozumím. To je spíš jde o asi ty nástroje jako takový, kdy tomu použít. Protože jste zmínil Kubernetes. Kubernetes. Já mám zkušenosti s Nginxem, který si mi přijde rychlejší. Proč se má Kubernetes? Proč ne třeba Nginx Open Load Balancing? I na to vracení těch požadavků, protože přece jenom ten Nginx má i rychlejší odezvy. Jo, já ho teda neznám jako mikroservis, jako pro použití na mikroservisy. Rozhodl jsem se tím nahradit vlastně ve svých projektech Apache a rychlost se mi tam vlastně značně zvýšila. No, jako víte s tím Nginxem, že vlastně jsem nahradil Apache Nginxem, no. A vlastně jako fakt tam jde o to, že ty požadavky by měly být co nejmenší a že vlastně díky tomu, že je ten provoz lokální, tak by nemělo být to zpoždění tak velký. A jako každopádně je důležitý optimalizovat, protože vlastně ten uživatel, když se mu to třeba nenačte do nějakých 2-3 sekund, tak potom je takový naštvaný a odchází z toho webu. No, jako jo, jako... Krutá realita dnešních webů, jako. Krutá realita, no, že... Já teda všechny své webu mám po 5-10 sekund. Jde to pěkně, ale jde vždy. No, jako určitě by to mělo být co nejmenší a jako je dobrý to otestovat. Než to nasadím někam na produkci, měl bych se fakt ujistit, že tím jako nespůsobím nějaký brutální zpomalení. A fakt někdy třeba je ten kód, jako že někdy vlastně to ušetří takový výkon, nebo že vlastně někdy dokonce dojde ke zrychlení po tom, co vlastně, že ta síťová režie není tak velká. Je to fakt jako v rámci jedné sítě, že... Jestli to můžu rozšířit, že byste kolegové... Jde o to, že když ty servisy mezi sebou fungují přes HTTP protokol a pod vlastní VPNkou v jednom klastru, nebo jak to nazvat, prostě na AWS, je to pod jednou tou grupou, já nevím, jak se to jmenuje, tak ty samotné requesty mezi mikroservisama nezabírají více jak 3 milisekundy. Proto ta samotná optimalizace už není věc jako té architektury mikroservisy, ale jednotlivých optimalizací například databází a potom třeba návrhem i té struktury, že ne všechny data. Včetně použitých technologií. Že když se přesně studí, opět se třeba ty mikroservisy na NET, pak se něčím může být, že to bude jako, tohle už je záležitost, která nespadá do těch mikroservisů, to už jasně, každý to řeší. Jo, jako obecně prostě ten HTTP požadavek, pokud nejde někde po vnější sítě, tak nezabírá jako nějaký extrémní množství času, že by to tak předávalo. Je právě jako řeším decentralizaci, jo, že potřebuji rozšířit, aby to mohlo jedno serveru, aby to bylo na 6 serverech a komunikovat mezi sebou. To znamená, že musím brát potaz i síťovou režii a to v případě těch mikroservis, když bych prostě decentralizoval, dejme tomu uživatele a jednou se to na server, který je v České republice, po druhý v Německu, tak tam ne, to ne. Bude velikánský, jo? Jako všechny ty mikroservisy by měly být v jednom datovém centru, protože právě, vlastně... Právě, jo, jako jo, určitě to nejde, že vlastně bychom měli někde v Americe prostě košík, někde prostě v Německu bychom měli na AWSku nějakou další část. A... Mě šlo spíš o to, že právě po tomu balancingu, že když vypadne ten server fyzicky jako takový, tak potřebuji ty pořádky stejně odbavit. Jo, jako to ono. Jakože ten load balancing by zase měl být řešený, že ty servery by měly ležet v jednom datovém centru. Nemělo by to být tak, že by fakt byly spuštěny ty mikroservisy v jednotlivých zemích, protože stejně by nás limitovala ta brána, která je furt v jedné a té samé zemi, takže... Jo, ano, ale i ne. Dobře, budu řešit projekt teď, který má v jednom, dejme to může být jedno datový centrum, ten projekt bude zpracovávat, bude tam x menších serverů, ale může dojít výpadku serverového servera. A ten projekt přitom je zvenku, to znamená, že já se potřebuji reálně připnout i do jakoby jiný serverovny se způsobem. Ale to už máte trošku dole. Jo, a to už jsme zase u toho, že bychom měli mít v té jiné serverovně nějakou vlastní bránu. Ta vlastní brána, a měl by tam být vlastní cloud, který by měl mít rozjetý všechny ty mikroservisy znova. Jako tímhle to určitě neřešíme, no. Jakože můžeme mít třeba i víc brán, ale měli bychom, ty prostě mikroservisy by měly být co nejblíž, no. Jasně, rozumím, to stačí. No, pojdej. Co nějaká, jsi říkal něco o tom, že ta brána by v podstatě zvládla i produkční vývojový prostředí vedle sebe.
tak co nějaká izolace těch produkčních dat od těch vývojových, to se tam to jako neřešíte. Je to jenom na úrovni toho, z jakého hostu to přijde nebo na jaké hostu přijde. Jakoby vlastně je to izolovaný i v tom, že vlastně v rámci toho environmentu tak vlastně ty mikroservisy můžou komunikovat jenom mezi sebou. To znamená, pokud je něco testing nebo develop, tak vlastně to může zase kontaktovat jenom mikroservisy v rámci environmentu develop, který mají nějaký svoje databáze a tak. Ale jako... Čím je to vynucený, tohle věc, že Že vlastně já tam můžu mít nějaké řízení práv těch mikroservisů. Já třeba můžu říkat, že tahle mikroservisa může mluvit jenom s touhle URL adresou. Takže jenom konfigurací té brány. Jo, vlastně jo, no. A jako dá se to udělat i tak, není to nutné, jako není prostě nutné to používat takhle. Můžu si klidně rozjet dvě brány, můžu si kompletně oddělit environmenty, můžu mít něco lokálně, pak někde datacentrum na AWSC a ten svůj vývoj provádět někde v nějakém vlastním datacentru v kanclech a tak, no. Tak jestli můžu? Mě by zajímalo, jak jsi mluvil o tom Kubernetesu, že tam je, že tam máte jeden stroj, který ten celý klaster řídí. Tak by mě zajímalo, jestli opravdu reálně provozujete Kubernetesí klaster, který má jenom jeden master. Jakoby my osobně používáme vlastní řešení, který je teda, já nevím, co mi moc NDAčko dovolí říct, ale vlastně používáme jakoby hodně, hodně rozšířený Mesos vlastně s Marathonem. Takže nepoužíváte Kubernetes? Jako Kubernetes ne, no. Tak. Protože tam si mluvil právě, že jeden stroj řídí chod toho klastru, pamatuje Bratila, ale ten stroj většinou je škálovaný, že jsou tam tři instance právě pro případ výpadku a je poměrně riskantní tam mít jenom jeden, tak by mě zajímalo, jako jestli v produkčním prostředí opravdu to takhle máte. Jo, ten master, no. Jako osobně ne, no. to spíš byl fakt jako příklad. No, potom si tam zmiňoval tu výhodu mikroservis, že každá mikroservisa se určitě může psát v jiném programovacím jazyku, to je super, ale na druhou stranu to přináší další režii, že s každým novým jazykem tam je jiná ta celý pipeline a jiný ten deployment a kolik třeba těch jazyků reálně pro jeden produkční projekt používáte. Reálně máme Node.js a něco myslím Javu, ale to si nejsem jistý. Ale jakože třeba jde tam i o to, no, jak je řešen to buildování a tak, no, protože třeba v případě, že máme nějakou vlastní bránu, tak té bráně musíme napsat i nějakého klienta. A vlastně to teda taky musí být udržovaný jakoby pro každý ten programovací jazyk, což je zase nějaká část navíc. No. Jako čím méně těch programovacích jazyků, tím je to vždycky lepší. Je to dobrá výhoda, ale asi se to nesmí zneužívat, takže mi přijde muset poznat. Je to tak, no, že jako pokud já přijdu a řeknu si, ale tak máme tady 20 lidí v týmu a každý si založí nějakou svou mikroservisu, každý má rád nějaký svůj exotický programovací jazyk, tak se dostaneme někam jinam, no, ale... Už jenom potom z pohledu zastupitelnosti, když programátor potřebuje zasáhnout do jiný mikroservisy, tak no, si myslím, že ne každý ovládá tisíce jazyků na takový úrovni, aby si mohl troknout, potom tam se nějak vyřádí. To už je ten bus faktor, jak o něm mluvil Tonda. A tak, no. A ještě možná bych tady navázal na kolegu, jak mluvil o tom Nginxu a Kubernetes. Tak tam věřím, že se trošku také srovnávají jabka s hruškama, že ten účel toho Kubernetesu je trochu jiný a Nginx určitě může posloužit jako doplně. Tam klidně může v rámci Kubernetes běžet ten Nginx jako nějaká reverzní proxina, ale nejsou to jako alternativní technologie. Jasně, já tady v tom ještě mám. Jako já jsem si včera ještě o tom něco hledal a teprve jsem se dozvěděl, že Nginx se dá použít jako vlastně brána pro mikroservisy, takže tohle je třeba pro mě něco novýho. A jako já jsem ho fakt používal třeba jenom jako náhradu za Apache vlastně místo webového serveru, no, pro PHPčko. Jsou používané load balancing. No, což je taky dobrý, jo. Že jako na to zase používáme Hproxy, no, takže tam taky moc neznám. Taky je neporovnatelné tyhle dvě věci. Protože je výkonnější než Hproxy. No, hlavně Hproxy umí dynamicky jako přidávat ty instance těch věcí, že to Nginx jako umí jenom detekovat, že něco spadlo, tam jako se nemůže zaregistrovat. No, co se toho balancingu týče a té komunikace, tak je na to vlastně používáme to Zookeepera. A to je jako, myslím, že teďka dost používané, aspoň to všechno, co ty mikroservisy vlastně potřebují pod jednou doménou balancování a vlastně volá se furt jeden jako base URL, nebo jak to nazvat. A může se k tomu dynamicky připojovat nekonečné množství.
Jo. Zajímalo, kolik máte cca mikroservis, který spravujete a jak to potom jako řešíte při lokálním výzvě. Protože ono většinou jako, je to taková hezká představa, že ten jeden tým si dělá tu svoji jednu mikroservisu, ale většinou člověk třeba potřebuje šáhnout do dvou, tří. Tak jestli jako máte nějaký docker, který jakoby, nebo jak to řešíte? Vlastně my máme ten maraton a vlastně ty mikroservisy běží na dockerech. No. Mm-hmm. A vlastně i u sebe si to rozjíždíme, buď je to Node.js, takže si to rozjíždíme klasicky jako... Takže jako nějakým serveru, kde ho vidím prostě. No jo, a vlastně jakoby my to zbuildujeme, nebo my to vlastně zbuildujeme lokálně a připojeme se pod nějakým naším vlastním environmentem přímo na tu společnou API bránu. Máme tam nějaký svůj prefix a pak si vlastně voláme třeba devový mikroservisy, pokud něčeho potřebujeme dosáhnout a tak. Jenom ještě hodně té přenositelnosti, to je problém to přenášet z hostingu na hosting. Ten Docker to zase zjednodušuje. Právě jsem chtěl, že asi na to použijete Docker, protože Docker tom kontejneru to není problém dát do toho všechno a přenášet to jako jeden balíček. Jo, jako je to lepší, no, já jsem zase nechtěl zacházet do detailů s tím Dockerem. Jo, okay. Jsem ještě včera přemýšlel, jak to koncipovat a říkal jsem si teď prostě... Docker je musím. A tak, no. Tak jo, já bych poděkoval dotazy. Já taky děkuju.